Zdravím vás, tady Rastíno, markeťák a blázen do vína. Vínem žiju opravdu celý rok, o prázdninách, taky o dovolené, a to je důvod, proč se teďka přihlašuju z mé domácí pracovny. Jednak bych se chtěl s vámi podělit o jednu velkou radost. Zámecké vinařství Bzenec společně i se sesterským vinařstvím Mikrozvin Mikulov postoupilo už po několikáté do finále soutěže Vinař roku. Máme moc velkou radost. Už jenom to finále je pro nás velké vítězství. No a ten druhý důvod, chtěl bych se s vámi podělit o můj úplně největší vinařský markeťácký trapas. Vůbec trapas, který se vám může asi největší stát. Tak dlouho jsem totiž to fotil trofej z roku 2016 z této soutěže, kterou jsme vyhráli v tom roce, až se mi podařilo i rozbít. No, podívejte se, jak to vypadalo. Ten pohled byl opravdu velmi zoufalý. A ten výkřik si troufnu tvrdit, že byl slyšet až na náměstí ve Bzenci. No, však mám z toho ještě do dneška trauma. Tak mě říkal můj terapeut, že by to chtělo něčím spravit, něčím vyžehlit, něčím vyléčit. Napadlo mě poprosit vás o takovou malou skupinovou terapii. Pokud je vám něčím zámecké vinařství Bzenec sympatické, líbí se vám, co děláme, chutnají vám naše vína, zkuste nám poslat hlas do soutěže Můj vinař roku 2020. Link pro hlasování najdete dole pod videem. No a pokud mě mají v zámeckém vinařství ještě pustit někdy k drahé videotechnice, tak je to tak trošičku i ve vašich rukou. Moc díky a věřím, že už brzy se zase takto před kamerou uvidíme. Tak na zdraví.